Holahoj, Alafex tady. Víte, jak teďka bude 10. výročí War Thunderu a lidi čekají na nějakou velkou věc, když je takové krásné kulaté číslo? Kaijin se vytasil z první věcí a to je Sturmtiger. Německý samohybný raketový minomet ráží 38 cm, díky které se stane pozemním vozidlem s největší ráží ve hře. Tento velký bráška Brumbára bude jako hlavní odměna v nadcházejícím eventu na 10. výročí War Thunderu. Tank samotný bude usazen na 4. úrovni a bude mít status prémiového vozidla. Vozidlo samotné je postavené na podvozku tanku Tiger. Díky tomu by měl disponovat i ochranou náležitě s tím spojenou. Tento 38 cm minomet byl původně vyvíjen pro námořnictvo. Ale pak přišel nějaký Hans, řekl si, proč to nedat na tank? Nejspíš to vypadalo asi nějak takhle. Hans, we need a better transmission. More armor, you say? Nine, better transmission. Bigger cannon, you say? God verdammt, Hans. Oh, Schlachtschiff, cannon. Ja, Hans, ja. No a toto vzniklo. Sturmtiger je vozidlo původně navržené pro ničení nepřátelského opevnění. Ale asi si dokážeme představit, co tohle udělá s tankem, když ho to trefí. A vlastně se ani nemusí trefit. Té střele bude tak moc narvaného exploziva, že stačí vystřelit poblíž. Určitě si říkáte, jak dlouho tato věc bude přebíjet. Sám šnečí bůh nám na toto odpověděl. A prý to bude 40 sekund s plně elitní posádkou. Za plného stavu posádkářů. Takže pro nás zbylé, to znamená tak minutu nejméně. A v momentě, co budou posádkáři, tak to bude v nejlepším 2, ne-li 3 minuty. Což když vezmeme v potaz, jak dlouho trvalo přebít toto v reálu. By the way, to v reálu bylo zhruba 10 minut. Celkem dobrý čas. No, do komentu mi můžete napsat, co si o tomto monstru myslíte vy. Já osobně se na něho těším a doufám, že půjde v tomto eventu prostě vygrindit. Zatím čau a sledujte pro další novinky ze světa War Thunderu. Alfex out.